Tačí, já jsem tam u dalšího videa a dneska tady máme opět další díl z našeho sandbox parku Arizona a dneska tady máme už poslední díl téhohle parku a já myslím, že tady u toho parku jsme to udělali podle mě docela dost. Ukázali jsme si vodní dinosaury, se kterýma, jak můžete vidět, jsem hodně pohnul za kamerou, to je docela velký pohyb. A no každopádně hlavní slavnosti večera je, že se podíváme na T-Rexe a Kvihanzosaura, což jsou takové dva tyrannosaury, to jste určitě podle jejich vzhledu nepoznali. No každopádně příště byste se podíval na dinosaury, který se si odemknul teďka v Německu, který se teďka dělal tu, jak bych to řekl, no prostě se teďka dělal tu misi, která se odehrává v Německu, takže byste si udělal Suchomimu, potom Majungasaura, ten je super, a ještě tady máme tady to Acrocanthosaura, který nevypadá taky úplně špatně, takže na to by se ještě mohli podívat příště. Tak každopádně my, já se to zřekneme, jak se nám za chvilku dodělá tady ten Tyrannosaurus. A já myslím, že náš park se nám docela dobře rozrostl a už máme hotového Tyrannosaura, takže já mám pocit, že po tomhle videu se nespíš podíváme na něco jiného. No, myslím jako na jinou mapu, což by mohla být. Já bych někam šel, možná na to Německo, který jsem teďka dělal, to zase teďka odemknu, anebo se ještě, možná za kamerou by se ještě rád možná odemkl ještě nějakou jinou, ale já ještě možná nějakou vyberu. Přece jenom, všechny ty mapy jsou takový dobrý, možná si akorát vyberu zpátky tu Kanadu, nebo Oregon, nebo prostě uvidíme, co si vyberu. No, každopádně, toto teda je poslední díl, který teda z téhle Arizony můžete vidět. Takže doufám, si ho užijete. A my se můžeme vrhnout na video. Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue, like him inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen to. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die.
Hotovo. Já myslím, že se nám to docela povedlo. Na poslední díl docela dobrý. Udělali jsme si teda dva výběhy z toho, že jeden je tady pro toho Kvihancosaura, který vypadá nádherně. Já se mi trošičku, myslím, změnil barvy. On by měl být... To je Amazon Rainforest. Ty se Yukon River a ještě tady mám toho jednoho a tam myslím byl Mangrove Forest, takže se mi tady, že dostali každé z téhle tři má trošičku jinou barvu, takže si tady jednoho naklikne a pustíme si to. Jak vypadá? Tohle zrovna ve stínu, tak toho ne. Kde je ten druhý? Já myslím, že je na čase tohle zoo ukončit, tohle ukončit, protože jsem si všiml, že mi tady furt utíkají teradoni, no tady tisté voliéry.
No, tady jsem teda na takové ještě, že mi tady furt zdrhají. A zase docela otravný, takže doufám, že to. Takže příště si teda můžete začít na další nějakou tu možná. Rozhodl ještě jednu takovou vedlejší teorii, a to, že se budeme odemykat tu chaos teorii, a což jste, a což právě čekám na vás, že se to odemču s váma tu chaos teorii, takže se máte na co těšit. Tak každopádně máme tady T-Rexe. Tak tebe by jsem teda nechtěl potkat. Ty jo. S čím mám začít? Tento vyběh... já jsem se rozhodl tady udělat takovej výběh, který jako ve styl jako opuštěné, že je? Protože tady mám ty nedokončené cesty, takže kvůli tady tomu mám několik alertů tady na oči. Ale každopádně, já myslím, že se to povedlo. Tady jsem se snažil hrozně dlouho rozbít to auto, že se mi to podařilo. Akorát, oni to nezůstávají, tak je to dobrý. Takže, tady jsem tak udělal jakoby rozbitý auto, který jakoby tady ti tyranosauři zničili. Protože já jsem tím chtěl odcházet na první ruské park, kde se si aj mohli všimnout, že já tady používám hodně ty věci z toho jurského parku, ne z toho jurského světa. Je to proto, že jurský park je podle mě trošičku jako, tady prostě podle mě top, ten prostě asi ten první díl asi je nejlepší ze všech. Samozřejmě i teďka ty jurský světy nejsou špatný, ale podle mě jurský park mám nejraději ze všech. Takže mi můžete do komentáře ještě napsat, který z těch jurských světů, jurského parku máte nejraději. A já myslím, že tohle můžeme již ukončit, tuhle sérii, takže si to ještě naposledy projdeme nějak takhle. Takže tady máme teda, tady to všechno začalo v první epizodou, kde se tady postaví ten hotel, postaví zase tady takovou pěknou tu, tady je vyhlídka, můžu si to teoreticky pustit čas. Tady máme naše Albertosaury. Něco tady chodí, jo. Tady jeden čumí blbě. Potom tady jsme si udělali tady ty ptakové štěry, které teda jsou takový. Podle mě docela dobře, se na to povedlo. Tady se na někdo sedí. A stejně aj... Ne, tak ne. Já se to tady vymazal, tak to můžu napravit. Víte co, necháme to tak. Takže jako další tady prostě máme tu tuhle část, kde takhle krásně přijdeme a podíváme se z tohle výhledu se podíváme na naše Edmontosaury, Kentrosaury, pokud se nemýlím, a ještě Pachyrinosaury. Jak se jmenuje tady to, Kentrosaurus a Pachyrinosaurus. Tady teda zase ještě udělali jednu jízdu, kterou jsem vám na začátku videa a myslím říkal, že ať se na ní podíváte, že ho máte nahoře v kartě. Teda je, počkej, kde je ta jízda? Tady je ta jízda, kterou zase stavěli. Co je? Aha. Necháme se rušit, takže ale když jsme šli na tuhle stranu, tak tedy jsme prostě přišli, tady, kde jsme nahoře, tak tady máme vodní dinosaury, no, vodní štěry, nebo jak se tomu říká, takže se taky jsou docela krásní, tady plavo. A teďka teda nově, když teda přijdete sem, tak tady máte teda novou část tohohle parku, kde je teda ten Quihansosaurus a tady máme naši klasiku, která nebude asi nejspíš chybět v žádném parku. Potom tady máme teda tu gyrostanici, která teda jede, jako kterým vyběhem, netuším. Těch Quihansosaurů jede teďka vyběhem. Můžeme si to zkusit, takže...
Nebe se řídí naši gyrosféru. Takže já to chci ukázat z toho pohledu té tyrannosaurusové, protože tyrannosaurus se si nedělal tolik práce. Přece jenom, kde je ta cesta? A ztratil cestu. Tady trošičku no, objedeme, ale to nevadí. No. Takže vyjedeme. Takhle. Krásně opatrně sem. A zatočíme. Tak pojedeme. Počkej, to jsme vzali na opačnou stranu. Ne, stop. Tak si to projedeme opačně. Takže kdyby se do všeho nenarážel, tak to vypadá nějak takhle z té gyrosféry. Což je podle mě docela dobrý. Já to udělám tak hodně narychle, kdyby se samozřejmě... Ale pokud chcete, aby se vám dal tuhle dráhu do toho, aby se tuhle dráhu vám dal na YouTube, jako u té minulé, tak tady zanechejte nějakých pěkných... Mohli by se tady zanechat nějakých pěkných 5 lajků. Jo, a dávám sem tady tuhle dráhu, že si ho prostě projedete. Čím já se musím dát jenom jako, protože se mi to sem hodilo pro tu tohle. A každopádně doufám, že se vám tato krátká třídílová série ze Sandbox Arizona líbila. Teďka se teda podíváme nejspíš někam do Evropy, vy už možná víte, jaký bude ten Sandbox Park. No každopádně nezapomeňte zanechat like, odběrat se žádnou, nikoho žádnou další video. Po případě se podívejte na můj Discord, který najdete opět v popisku pod videem. A čus!